Už jsi někdy chtěl dabovat, ale nedostal si šanci? Tak teď máš jedinečnou příležitost. A jak se vlastně dostat k nám do týmu? No dráhošku, taky by mě to zajímalo. Cože, Angel Dust? Proč zrovna ty? No to je jedno, tak pojďme na ty podmínky. Za prvé, musí ti být více než 14 let. Za druhé, potřebuješ mít kvalitní mikrofon, aby si nezněl jako z hajzlu. Jo, to je pravda, aby si nezněl jako, ze záchoda. Na našem Discord serveru ve složce zdroje najdeš video k nadabování. To pak nahraješ a pošleš nám do složky nábor daber. No a my vybereme ty nejlepší z vás do našeho týmu. A hledáme jak dabéry, tak i dabérky. Odkaz na Discord najdeš v bio. A nebo v popisku. A jak už vám podle postav mohlo dojít, budeme dabovat Hazbin Hotel. No a pak i naše další projekty. A co se hodnotí? Kvalita zvuku. A potom vyjádření emocí, takže se zkuste vžít do postavy. A samozřejmě i srozumitelnost. Tak na co čekáš? Přidej se k dubbing full time a ukaž nám, co v tobě je. Take all these starring roles. We trademarked all your holes. There's no such thing as being totally overexposed.